Vítáme vás při sledování měsíčního zpravodaje za uplynulý měsíc březen. Tento měsíc byl plný soutěží a s nimi i úspěchů našich žáků. Hned 9. března se absolutními vítězy krajského kola soutěže ZUŠ v komorních hře s převahou žestových nástrojů stalo tubové duo B-Bears Be ve složení Matěj Bořík a Lukáš Pulda. Gratulujeme jejich učiteli Jiřímu Kolářovi a přejeme jim mnoho úspěchů i do kola ústředního, které se koná 20. až 23. dubna v Liberci. O týden později se v našem koncertním sále konalo okresní kolo hry na elektronické klávesové nástroje, kdy naší školu úspěšně reprezentovaly dívky Ela Cihlářová a Karolina Kaslová. Obě žákyně získali první místo a my jim tak blahopřejeme zároveň se jejich učitelem Zdeňkem Havlíčkem, který je na soutěž velmi dobře připravil. Skvěle si vedla naše škola i v krajském kole soutěže pěveckých sborů, které se konalo hned druhý den v základní umělecké škole v Havartově. Pěvecký sbor Zvonek pod vedením Andrej Plaché získal vynikající stříbrné pásmo. Zároveň získal i zvláštní cenu poroty za citlivé provedení písně Ej padá rosička. Pěvecký sbor Kolibřízi si odvezl zlaté pásmo s návrhem na postup do celostátního kola. I on dostal zvláštní cenu a to za propojení zpěvu s vlastním instrumentálním doprovodem. Následně jich vedoucí Zuzana Kolářová získala od poroty zvláštní cenu za kreativní práci s dětským sborem. Oběma sborům děkujeme za vzornou reprezentaci naší školy. Stále nekončíme. Vynikajícího úspěchu dosáhly i naše zpěvačky v celostátním kole pěvecké soutěže Karlovarský skřivánek 2023. Silné konkurenci totiž získala Karolina Žejdlová třetí místo a jejich pěvecké duo s Emily Kontovou se umístilo též na třetím místě. Dnešní měsíčník ukončíme úspěšným prvním místem našeho violončelového kvarteta s klavírem pod názvem Všech pět pohromadě v krajském kole soutěže v komorní hře s převahou smyčcových nástrojů, které se konalo 24. března.